ročníku folklorního klubu. Děkuji interpretům a já na úvod všechny účinkující, které dneska uvidíte, postupně kratičce představím, aby potom nic nerušilo průběh celé naší besedy. Takže vy si pojďte sednout, vemte si tady místa, vás nebojí nohy, ještě se s nima samozřejmě na scéně setkáme. Náš pořad je tradičně zaměřený na regionální literaturu, která má určitou souvislost s lidovou kulturou. Vracíme se ke kořenům, protože víme, že v knihách jsou zapsány často autentické momenty, které souvisí s člověkem, jeho životem v minulosti, ale jsou tam také často projekce toho, jak by člověk měl žít, jak by se měl chovat v budoucnosti. Dneska jsme si vybrali do toho našeho povídání a besedování a představování dva autory, a to Fanka Jilíka z Unovic, od jehož narození uplyne 4. července 100 let, a potom spisovatele Jendu Pavlíka, podstatně mladšího, který je tady právě s námi a kterého tady vlastně jako prvního z našich hostů. Markétu Lukešovou, etnografku Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici. Svého dávného kamaráda, herce Slováckého divadla v Uherském Hradišti, Vladimíra Doskočila. V našem pořadu budou dalšími hosty dvojice redaktorů z časopisu Malovaný kraj, paní doktorka Kovaříková a magistr Vojtěch Urbančík, historik a redaktor. No a už mě zbývá představit folklorní účinkující, muziku, horňáckou muziku Mirka Minkse z Velké nad Veličkou. Manžele Tománkovi, kteří v průběhu našeho pořadu zatančí v souvislosti tedy s těmi ukázkami literárními z Horňácka, ten jeden z těch nejkrásnějších a nejcharakterističtějších tanců, tedy horňáckou starosvětskou.